Zdravím lidi, my to vás u dalšího videa a dneska bude perfektní, protože už je jeden rok, co natáčím videa od kanálu Jana Bulo. Už dlouho to natáčím, protože potřebuju. Lidi potřebuju ty videa vidět, protože to chtějí. Protože odebírají můj kanál, protože mám 83 odebíratelů. Chtějí mi vidět další videa, tak se podíváme, co tam máme. První video, co to je, má cesta ze školy domů. To jsem natáčel, jak jsme jeli dvojkou, to jsem chtěl jít jedenáctkou, protože já nechci, protože jde na domů jenom sever. A pak něco kam jde ještě dál. No. Tak se podíváme na další. Druhé video má se, to je 30.května 2021. Tohle video jsem natáčela až květnu 2021. Spač Boba v kahotách. Tohle video jsem natáčela v roce 2021, protože mám 5 lajků. Tak si dejte lajky, všechny, prosím. Lidi, klikněte na to. Krám jsem chtěl být ten chavošek, protože to by byl jako jedna příhoda nebo co. No. A pak něco podívám jen za dalšího. Další video. Tohle se natočilo 8. června 2021. Povídal jsem, protože nechci jíst květák, protože je dobrý, protože musí to jíst. Jít s bramborem. Tak se podíváme. Povídal, že musí být květák s bramborem. Tak se tenhle video se natáčela 8.6.2021, protože musel jsi smažený květák, protože je dobrý. Tak se podíváme na další, protože je to nejlepší. Tenhle video se jmenuje 25. června 2021. Tohle se nahrával, co tam je venku, tam je zatažené nebo něco. Jsem měl, co tam někdo jezdil, no to tam jezdili, ale nevím, co dál. Tam bylo nějaké zataženo nebo co, v Pardubicích, tak se podíváme dál. Tohle další video se jmenuje, já dívám na Comeback TV Nova. Podívám se, co tam je, to, co tam mám v lednici, to kýdlo a k pití. No jo. To se nahrávala až 1. července 2021. Když tam mám termixy, prvínačky, nebo co. No jo. Ještě babíka. Josy, no. A viděla se tam mě pečivo. To byly nějaké koláčky. Koláče, to by si dal. Tak si budeme další video. Tak tohle se bude. Šel jsem pro oběd. Tenhle video se natáčela 9. července 2021. Šel jsem pro pizzu. Pro pizzu jsem šel, protože jsem objednal. Ne, tam někdo je, tak se podíváme. Tam vidím nějaké auto. Tam stalo a tam někdo viděl. Deli pizza. Tam jsem tady bydlím. Tam byli v palácké třídě. Takže na co tam zase psal. Protože to neudrží, protože to je těžký. Další video se jmenuje Dnes jsem jel do lesa. Tohle jsem vysílal premiéru 16. června 2021. Tenhle se nahrávala už v roce 2021 a tam někdo jezdil auto. Pak jsme šli nahoru do lesa. Tam něco cítil, nebo co to je. A mám 15 lajků. Tak se podívejte na kanál Jana Bula. No, to bylo takhle vtipný. Tak se můžeme dál. Tenhle video se mne, tenhle. Třetího, tenhle srpna 2021. Tohle jsem natáčel až v srpnu. Tenhle video se vydal, měla zlá máma za tam, co pro mě něco koupí. Na chuť, jo. No pěkný. Limetkový.
Povídala, že kupovala nějaké bramborky nebo co, protože DJ nemůžu, protože já nevím, co z čeho mám. Tak se podíváme na další. Paramount Network, reklama, program, ničo jen s v kahotách. Tenhle video se natáčelo 15.8.2021 na televizi. Běžela nějaká reklama a pak se podívám, co tam bylo. Tak se podíváme. Co tam dávali? Co to je? To bylo krásný. Mám 11 lajků. 11 lajků. Tak se podíváme na další. Cesta ze školy po 14 dnech. To se natáčela, protože půjdem, že budu z Kuprovku. No jo, je to zdravý, to mám rád. No jo. 4. října 2021 to jsem natáčela. Natáčela jsem tohle video, protože to se mi chtějí. Chtějí, už to mám už 8 lajků, budu mít nejvíce než 8, protože to chtějí, protože budu mít třeba 50 000 lajků, to potřebuju. Takže klikejte lidi, klikejte. Tak se budeme na další. Šla jsem pro pití. Tenhle video se natáčela na štědrý večer, na štědrý den. 24. prosince 2021. Tohle jsem natáčela, jak jsem šla pro pití. Šla jsem pro mirindu. Nebo jak nějaký džus. Už mám 9 lajků, protože budu mít už 70 000 lajků. No tak šup, šup, klikejte. Šup, šup, šup. Potřebuju. Tak už bude další video, už poslední. Tohle jsem nahrávala na Silvestra, protože tam někdo odpalil jaký rachny nebo petardy nebo co. Protože už to mám nahrávat, mám 5 lajků, protože budu mít 50 000 lajků pro tenhle další silvestrovské video, protože to dělám každý. No, tak to už bylo poslední. Tak to už video, že bylo na konci, tak si vybral, tak dejte like a napište něco do komentáře, že se líbilo. Tak už je odeběrejte a zvoneček a budíme se příště. Čau.